Tak já jsem se narodila v 85., takže z té doby před revolucí si toho moc nepamatuju. Pamatuju si asi jeden prvomájový průvod, protože se mi líbily, že jo, ty lampiony. A zároveň já jsem se narodila do rodiny, kde děda byl v komunistické straně, byl ředitelem místní fabriky. Takže ten náš pohled asi nebyl vždycky negativní. Vím, že revoluce třeba pro maminku, ta říkala, že ta se jako bála. Říká, že měla doma dvě malé děti a že měla strach, co se stane, jestli prostě tady nepřijdou tanky a jestli nebude válka. Takže ani ta revoluce vlastně jako nebyla u nás doma prožívaná radostně. Byť si myslím, že maminka třeba úplně jako ten komunistický režim nepodporovala, nebo asi nebyla ani pozitivně, ani negativně naladěná. Prostě to tak bylo a protože to tak bylo, tak to tak brala. Tak si pamatuju, že jsem přišla ze školy domů a říkám komunisti a teď nějakou nadávku a maminka mi říká, ale jako proč, to nemůžeš jen tak jako říkat, jako musíš, jako, jaký k tomu máš důvody. Asi jsem to slyšela ve škole, prostě, že se po někdy na začátku těch 90. let evidentně jako mý vyučující vymezovali. A to je asi moje první takové to poznání, že nemůžu jenom opakovat to, co slyším ve škole nebo jinde. A že je vlastně potřeba vědět, proč, když už někoho urážím, tak z jakého důvodu. Zároveň si myslím, že jako, že je dobré, že se u nás že nepocházím nutně z rodiny, která vlastně jenom přijala ten narrativ toho, že všechno před 89. bylo špatně, protože mi to umožňuje třeba si myslím chápat, proč dneska funguje ta vlna toho populismu, jo? Že vlastně mně přijde, že ten režim asi z toho, co mi vyprávějí prarodiče a rodiče a tak jako co se u nás obecně v Podhůří Beskyd vypráví, tak asi naplňoval nějaké potřeby, které teď naplňovány nejsou. Většinu života jsem prožila až jako po 89. a měla jsem to štěstí, že jsem vlastně mohla vystudovat. Chodila jsem na bilingvní gymnázium v Olomouci, takže jsem se naučila francouzštinu. A francouzština mi otevřela vlastně nějak ten svět sociální zodpovědnosti, protože jsme měli vyučující, kteří se s náma o tom hodně bavili, o tom, jak je důležité, aby člověk byl vlastně zodpovědný za to, co se děje kolem něj, a zpřístupnila mi taky jako celou jako literaturu, že, která se k tomu váže. Taky mi umožnila jiný pohled na představy o komunismu nebo o socialismu, který jako v té Francii sdílený byl, protože Francie jaksi neprošla žitým socialismem, tak má stále ještě jako nějaké naděje, nebo tam byly, že dlouho, nějaké naděje na to, že ta společnost může být jiná, že jiný svět je možný. A pak v rámci vlastně vysokoškolských studií jsem měla ještě jako skvělou možnost vyjet do Spojených států amerických, kde jsem strávila půl roku. A to mi zase umožnilo vnímat nějakou tu individuální zodpovědnost, jakože že já sama jsem zodpovědná za svůj život. On mi přijde, že tady v Čechách je ta individuální zodpovědnost hodně vysvětlovaná skrz nějaký jako neoliberalismus. A já si myslím, ale že to, že se po lidech chce, aby byli zodpovědní za své životy, neznamená nutně, že nechcete sociální stát, nebo že nechcete zároveň, aby ta skupina se postarala o ty, kdo zrovna v tu chvíli se nějakým způsobem ocitnou ve složité situaci. Já si myslím jenom, že je to něco, co nám tady chybí, taková ta zodpovědnost za to, jak vypadá moje okolí, jak vypadá náš stát,
prostě takové to, že já sama přece můžu za to, kdo tam dneska sedí. Jestliže nejsem zodpovědná, nebo jestliže nejsem spokojená s tím, kdo je dneska u moci, tak je to přece moje práce, abych šla a přesvědčovala své kamarády, aby volili jinak. A je to moje práce, abych jako jinak volila. A taková ta představa, že to někdo za nás zařídí, nebo že to tak prostě je a nemůžeme s tím nic dělat, tak tam je mi vlastně jako krajně nepříjemná. To bych vnímala jako něco, co jsme se vlastně narodili už jako těsně před revolucí nebo po revoluci, že třeba tím, jak jsme měli možnost vycestovat, tak více vnímáme tu zodpovědnost za ty svoje životy a daleko méně se třeba bojíme toho, že přijde někdo, kdo nás potrestá, když budeme vyčnívat z řady. Že třeba u svých rodičů cítím, nebo doma jsem často asi slýchávala takové to, jako že je lepší nebýt moc vidět, moc nevystrkovat růžky a to já třeba nezdílím. Já jsem prostě jako ráda, že si dělám to, co chci a jdu tou svojí vlastní cestou, byť to znamená, že někdy ty věci prostě nefungují úplně podle toho, jak bych si představovala. Ale to bych si třeba přála, aby jako více mladí lidé měli možnost jako poznat, že mají ten život ve vlastních rukou. Jo? Že vlastně ano, jsou samozřejmě ekonomická omezení, jsou jako sociální omezení, ale zároveň si myslím, že s tím životem můžeme dělat to, co chceme. A chtěla bych být vlastně i lidem jako nápomocná v tom, aby jako dělali v životě to, co chcou. No, já jsem členkou strany Zelených a paradoxně vlastně jsem k ním nepřišla přes přírodu, ale do strany Zelených jsem vstoupila v momentě, kdy jsem dělala genderová studia. Já jsem studovala ekonomiku a pak jsem ještě chodila na genderová studia. A genderová studia mě právě jako naučila nějaký ten i to, že vlastně, že všechno, co ve svém životě děláte, je nějakým způsobem politické. A musíte přijímat tu zodpovědnost za to vaše okolí. A na straně Zelených mi byla sympatická nějaká ta agenda rovnosti. Prostě to, že byť muži a ženy nejsou jako fyzicky stejní, tak by měli mít nějaké rovné šance. A přišlo mi, že jako Zelení to dost akcentují. A zároveň klademe dost důraz na to, že je prostě důležité, aby člověk měl nějaké důstojné místo k žití a že to se odehrává taky vlastně na každodenní bázi, že je prostě důležité, abyste měl přístupné bydlení a aby když vyjdete ven, tak jste se mohl po tom městě pohybovat jinak než autem, aby tady byly prostě odpočinkové zóny a jak to mi na nich bylo sympatické a proto jsem se k ním přidala. No. Já jsem teda vystudovaná ekonomka oboru mezinárodní vztahy a ke kavárně, kterou za mnou vidíte, a tak jsem vlastně přišla skrz Zelené, protože my jsme vlastně hledali prostory s kamarády, kde bychom se mohli scházet. A naskytl se tady tenhle ten prostor, takže jsme před asi 3,5 lety, už skoro 4, založili družstvo a začali jsme vlastně to provozovat víceméně jako klubovnu. A ty naše představy v té době byly také dost naivní. My jsme si mysleli, že prodáme pár lahváčů, že jo? Nebo jako prostě prodáme pár piv a z toho zaplatíme nájem. No a ukázalo se v průběhu času, že podnikání v pohostinství je o mnoho složitější. A tak jsme se v družstvu domluvili a
to družstvo se vlastně jako dosti zúžilo a já a Petr to teď děláme vlastně jako hlavní pracovní poměr a nějakým způsobem to vedeme. Mě fascinuje, kolik jako lidí tady potkám, jak vlastně za tu krátkou dobu, co tady posledního půl roku tady vlastně jsem hodně a jak jsem schopná jako sledovat ty jejich životy, že chodila tady paní, byla těhotná, teď už mám prostě malé dítě, už s ním zase sem chodí a nějakým způsobem vlastně mám pocit, že se snažíme tady opravdu vytvářet nějakou komunitu, jakože se snažíme, aby tady byly nějaké kulturní akce, aby se tady lidi cítili dobře a mě to asi v tuto chvíli naplňuje. Já si myslím, že pro nás je zajímavé to, jakým způsobem, samozřejmě žili generace před námi, ale myslím si, že je to dost jako nepřenositelné. Jo? To je stejné, jako když mi babička vypráví, jak se žilo za války, tak je to dost těžce představitelné. Stejně tak je prostě pro mě dost těžce představitelné, třeba jakým způsobem žili mý rodiče. Byť mi můžu popsat, že dobře, když jsem si bral půjčku, věděl jsem, že ji splatím, protože budu mít zaměstnání, to je pro mě jako pochopitelné, že teďkom jako prostě může být znejistující to, že vlastně jako lidi můžou o zaměstnání přijít. Ale nemyslím si, že je to tak jako jednoduše vlastně přenositelné. Je to zajímavé, ale ten svět je někde úplně jinde v tuto chvíli. Já vím, co dělají mý kamarádi v Kalifornii, vím, co dělají mý kamarádi v Kenii a nějakým způsobem mě to zasahuje a nedokážu už si třeba jako představit jenom ten život takový ten jako lineární život, že až dostuduju, tak budu mít ty děti a budu šetřit na tu první dovolenou. To je pro mě už jako vlastně nepředstavitelné. A možná, že lidé, kteří jsou vlastně z jiného sociálního prostředí a jsou více jako na tom místě, kde se třeba narodili, tak ten život mají třeba podobnější tomu životu mých rodičů. No. Tak já bych byla hrozně ráda, kdyby se povedlo nějakým způsobem pozvednout vlastně tu kavárnu, tak aby se dostala do fáze, kdy budu vědět, že se sama uživí, že nebudu jako neustále za barem a budu sem chodit budu sem prostě chodit trávit méně času a užívat si to taky i z pozice toho návštěvníka. To by se mi moc líbilo. A pak vlastně bych chtěla ještě cestovat. Jestli to půjde, tak bych ještě chtěla se jít podívat do Asie, tam jsem ještě nebyla. No a vzhledem k tomu, že mě partner požádal o ruku, tak se budu vdávat a na to se těším.